Ves Ruprechtov najdeme na náhorní plošině Drahanské vrchoviny, která je už od 17. století centrem moravského větrného mlynářství. Původní zděný větrný mlýn, vybudovaný roku 1873 místním rolníkem Cyrilem Wagnerem, byl klasického holandského typu. Měl větrné kolo o čtyřech perutích a otočnou střechu. Jeho podoba se však nedochovala. Dodnes je záhadou, kde se mlynář Wagner s Haladajovou větrnou turbínou poprvé setkal. Pamětníci vzpomínají, že se prý vydal do Čech, nebo prý možná až do Francie, aby si zde prohlédl moderněji zařízené větráky. Po návratu pak sestavil dřevěný model s větrným kolem a dvěma kormidly podle amerikánského vzoru. Faktem je, že v letech 1882 až 84 nainstaloval mlynář Wagner na střechu svého mlýna velkou větrnou turbínu s dvojitým kormidlem.